téhle epizodě, kurva hoši, já vás rychle naučím nový slovník. Do nějakých 7 minut budete mluvit anglicky jako kamionák. A tohle je jenom angličtina. Já bych tomu potom mohl přidat mava fangulo, napoletánský dialekt, vixa, němčina, poja de tua madre, mexikánština, já taky mluvím mexicky, a ještě indický dialekt. Parahuta, to byste nevěřili, ale pro začátek, aby YouTube mě dál nemohli cenzurovat, ne protože fandím Trumpovi a sděluju pravdy, které byly cenzurované předtím, než vyhrál Biden, dneska můžete říct všechno, co chcete o Biden, ale protože YouTube mě tady cenzurují, protože já používám, podle vás tady Čechů, používám sprosté slova jako ču, pomlčka, rák. Teďka mám zprávy pro vás. V Anglii jsou youtubeři, kteří nadávají jak prasata, protože anglická YouTube necenzuruje tyhle slova, co tady máme. Fuck, cunt, piss, hole, shit, asshole, wanker, prick, kiss my ass, go fuck yourself a tak dále. Protože Anglie akceptuje, že tak se mluví běžně. Vy tady v Česku ještě máte takový malý problém. Jo, jebal šukal. Co máte vy tady? Kurva, no, si to poslechněte a naučte se nový slovník, aby jsme si potom rozuměli. A hlavně ty cunts a assholes and wankers, cenzoři YouTube, teďka máte problém. A počkejte, až já budu mluvit jiné dialekty. Já se poseru. Mě tady na starost mají minimálně 3 YouTube cenzoři. Oni pracují ve 3 směn 8 hodin každý. Když tady občas se podívám na statistiky na YouTube kanál, jako ty vnitřní statistiky, tam je někdy napsané: vrať se za 40 minut, protože cenzor A akorát fakuje jeho manželku. Tak to funguje. Opravdu tady lidi mě cenzurují. A oni cenzurují v té době, když Trump mohl vyhrát, cenzurovali po celém světě, protože YouTube samozřejmě záleží, je závislá na Americe. Cenzurovali všechno, co jako fake news a tak dále. Od té doby ale mě tady cenzurují video, protože já používám sprosté slova. A teďka oni budou mít jeden velký problém. Ten problém je tento. Katie Hopkins, například, další YouTube kanál, který se jmenuje We Got a Problem, a ještě další kanál, který se jmenuje Alex Belfield, The Voice of Reason. Ale každý z těchto nadává jak prase v angličtině. Používají slova jako fuck, piss artist, cunt, asshole, wanker, shit bin, všechno možného. A tyhle lidi anglická YouTube nezablokuje, protože v Anglii se tak mluví i po ulicích. Zajímavá věc je, když tady v Česku, tady potom dám odkazy na všechny tyhle kanály a můžete praxovat vaší anglinu. Ale já tomu ode dneska říkám YouTubečtina. Takže tohle je rychlý kurz YouTubečtiny, tohle je nový slovník, aby do budoucna já nebudu říkat jo, ten je pí, pomlčka, ča. A nebo ten mi může políbit, zapálím si cigaretku a za 2 minuty řeknu vypiju si skleničku slivovici a řeknu del. To já už nebudu dělat. Takže vy se teďka musíte naučit rychle můj nový slovník. Například levičáci jsou všichni cunts. Jo? A cunt je to slovo v češtině, co začíná s pí, písnička. Někomu jiný můžu říct, že je absolutní fucker. Česky bych to asi předložil výšu kanej. Potom máme piss hole. To je díra tam, kde se člověk může urinovat. Shit, to nemusím překládat. Asshole je díra tam, kde si utíráte toaletním papírem. A wanker, to v Česku nemáte. Někdo, kdo se onanuje. Masturbátor. Předpokládám, že česky můžu říct masturbátor, ale já budu říkat wanker. A k tomu postupně podám další slova. Když budu mluvit tady v češtině, dál, já už nebudu říkat ty slova, kteří české cenzoři, cunts, piss artists. Piss artist mimochodem je artista urínu. No to je někdo, kdo si myslí, že je fešák, ale je shit. Jo, už jste pochopili, jak to bude fungovat. Já budu mluvit normálně česky, ale tam, kde bych nadával v českém jazyku, já budu nadávat anglicky. Jako ty slova. Já vás naučím takový slovník, až příště pojedete do Anglie, lidi si budou myslet, že jste kamionák. A podívejte se jenom ze zvědavosti. Katie Hopkins, ta to ještě používá mírně. Ale podívejte se na pár video. Katie Hopkins ju nenávidí půl Anglie, všechny ty levičáci, protože ona jim dává jako pigs, jako shits, jako malé kousky fucks. Tento tady, We Got a Problem, on je cockney a ten tady mluví, ty vole, to tady, no vole, myslím, že můžu říct. Tady by se to tady dalo v češtině, ten by ani nešel fakovat jeho manželku, ten jeden prick, cenzor, co mě má. Jo, prick jsem zapomněl. Prick znamená taky píchanec, když se píchnete nějakou jehlou, ale prick
česky znamená šulin, ok? Ale to ta sprostá verze. Takže tyhle pricks tady, cenzoři YouTube, by nevěděli, co s tímhle člověkem tady We Got a Problem dělat. A ještě máme horší, protože tady máme Alex Belfield, který nadává slušně, ale ten má nejlepší slovník z prostých slov, co já jsem v životě slyšel. Všichni tyhle lidi jsou cenzurovaní, ale ne cenzurovaní, protože se vyjádří vulgárně. Jak vy tady v Česku říkáte, jebal šukal, můžu říkat jebal šukal, tak já budu říkat dál jebal šukal. A kurva hoši bych mohl dál říkat, protože YouTube tady, oni mě svolili jméno tohohle kanálu kurva hoši. Jo, protože mají problém, máme taky film, který se jmenuje kurva hoši. Ale budu já říkat jebal fakt? Ne, já budu říkat dál jebal šukal. Jako šukat není sprosté slovo, jo? No, jsme tam, že jo, šukat a mrďat jsme tam. To možná mě ještě povolí. A všichni tyhle jsou cenzurovaní, ne protože používají sprosté slova, ale protože zkrátka je stíňují. Jo, snaží se dát jejich jména do pozadí. Jestli napíšete Katie, a ta je velmi sledovaná, tak algoritmus YouTube vám dá jiné nabídky předem. Stejné pro toho Alexa a pro toho We Got a Problem. Tak, já teďka jdu fakovat, protože ty kanty, tady obec, ten druhý kanál, co mám, jsou všichni velké pissholes a každý je větší shit než ten druhý a já jim udělám takovou asshole, že oni potom budou jenom rádi, že je budu nazývat, že jsou wankers, pieces of shit.